Vinohrad rodí, když do něj vinař chodí a když si s ním povídá. Můj děda vždycky říkával, host do domu, hůl do ruky. Hej, Miro. Ale nazdar. Nám pomůže s tou expanzí na Slovensko. Celá pálava se ti směje, jak si tady hraješ na vinařku. Já jsem jenom hlídal Mira, aby se moc nevopil a nebylo mu špatně. To se ti podařilo. Víno na to, aby se pilo, žena na to, aby byla milovaná. Bude se to volat Pálavský sen. Ten tvůj kamarád je fakt dobrý. Úplně jak z budovatelského filmu. Kde jsi byla? Projít se. Jen tak, jo. Nejradši bych mu rozbil hubu. Akorát je silnější, no. Nesr se do toho. Ty mi dlžíš nějaké peniaze. Já bych ti nerád něco urobil. Ty jsi to podělal, tak si to vyžer! Já mám plány, jak to vyřešíme. Manželství a vztah jsou jako dělání vína. I když občas je to k posrání, to vím sám. Vždyť jsem mi tvrdila, že se mi páčíš. Ale když zradíš má, tak vykrvácíš, za všechno zaplatím, ale čas mi vrátí. Nemůžem dávat, keď nemám čo dát. Jenže tě stát, čekám. Proto nás ti lidi mají tady tak rádi. No, já vás moc rád nemám. Držobu.